Ahoj děti, stranu nadepsanou šest plný obdelník dokončíme tady tím pátým cvičením. No a já tak koukám, že to páté cvičení vypadá podobně jako čtvrté, tak mám pro vás jeden návrh. Úplně samostatně si přečtěte zadání, podle zadání vypracujte, no a potom si porovnáme řešení. Takže přerušte video a začněte pracovat. Hotovo? skvěle. Takže nejdřív jste si přečetli zadání. A to znělo. Vybarvy řádek E. Modře, řádek O. To je oranžově, řádek U. Hnědě. Řádek E. Modře. Řádek U. Ne, ne, řádek O, to bych se spletl. Řádek O oranžově a řádek U hnědě. Takhle. No, člověk se hnedka přeřekne. Podíváme se ještě na řešení. Výborně. Máme to stejně. No a co vy? Pracovali jste opravdu samostatně? Tak jestli ano, tak můžete být na sebe hrdí.